Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Milí štíři, tak já vás vítám. Vítám tady všechny měsíční štíry. Mám tady zamíchané karty už, takže si jdeme jenom tahat. 1, 2, 3 a jednu kartu ze symbolonu. No. Tak už jsem co... Už jsem si myslel, že to bude úplně eňo ňuňo a zase ne. Tak se na to mrkne. Máme tady Zahajela, Koveziela, Ganiela a každodenní život se symbolonu. Každodenní život ve vztahu. A tato karta dává témata nedostatek, napětí, absence, vzrušení, nuda, matnost, bezlesku, jednotvárnost, monotónnost, eroze, rozrušování, povinnosti ve vztahu, chybějící stimulace, nedostatek podnětů. Takže to je téma, nebo to jsou témata spojená s touto kartou. No a zdá se, že v červnu vám vystoupí na povrch tento problém. Jeden z tvých vztahů se stal fádním a bledne. Je bez chuti a zápachu. Koření z něj jaksi vymezelo.
Ani jedna ze zainteresovaných stran nepodniká nic, aby do něj vnesla trochu barvy. Může to být milostný vztah, manželství nebo dokonce vztah pracovní. Z toho, co kdysi působilo jako mnohoslibná forma partnerství, zbylo dnes už jen ustavičné přizpůsobování se samoučelné nutnosti či povinnosti a zůstal ti už jen pocit, že všechno je bez jasu, nudné a monotónní. No. Chtěl jsem původně říct, že mi ta karta rezonuje s Kovezielem, protože to je taky hodně taková zemitá energie, která se vlastně ptá, jakým způsobem naplním své životní poslání. Lehkost je pouze tady a teď, ne v minulosti, ne v budoucnosti. A navíc se manifestuje skrze vás, skrze tebe, posluchači. A předchází tomu Zahajel, který ukazuje na nutnost poznat svůj vlastní životní rytmus. Musím přijmout to, co se děje. Můžu se vrátit tomu, co mi prospívalo. Musím v sobě procítit dobro. Ale z objevení vlastního životního rytmu, té každodennosti, potřebuju naplňovat své životní poslání. Ale zdá se, že nedostávám odpověď a přichází Ganiel, který mě vede do hlubokého procesu očištění. Očišťuji svoje srdce pláčem. A pozor, tady mi chodí, že to je hodně léčivý proces, že nemá vůbec souvislost s tím druhým a že to je proplakaný červen od začátku do konce. Proplakaný z té únavy, z té monotónnosti, z té nudy, z té lhostejnosti, z toho, co mi zbylo v rukou, přičemž jsem si celou dobu myslel, že v těch rukou mám svůj poklad, který mi ale nějakým záhadným způsobem ustoupil. Jako tady ustupuje ta zlatá barva Zahajela a zůstává jenom ta hlína. Hlína toho Koveziela. A zdá se, že si odžijete kus své vlastní bolesti. Nic moc, co? Ten symbolon ukazuje i cestu k vyřešení a ta říká: vztahy v sobě obsahují určitý tlak, který vyžaduje přizpůsobování. Je žádoucí, abys prohlédl a rozpoznal své iluze o vrcholných zážitcích a chvílích partnerského vztahu, kterých je možné dosáhnout na nejvýš při líbánkách, o kterých neustále sníš. Nauč se znovu si vážit hodnot každodenního běžného života. Proto si myslím, že je to hodně léčivý proces. Zotav se, uvolni se, odpočin si. Je příhodná doba pro sebeléčení. Tvé srdce je otevřené a propojené s ostatními. No. Ať se snažím, jak se snažím, nemůžu v tom najít teď nic osvěžujícího. Mimo to, že to není ve vaší vůli v tuhle chvíli. Ten Koveziel se totiž manifestuje skrze vás a mně přijde, že tyhle ty energie, o kterých tady hovořím, to se z vás začne rodit, jako kdyby ve vás někdo rozsvicoval pomalu žárovku, která svítí víc a víc a víc a rozsvicuje to do té intenzity, až si toho všimnou i ostatní. Může to dojít do stádia: já už s tebou nejsem šťastná. Může to dojít do stádia: mně už se nechce žít. V každém případě ta stádia ale představují tu složitost toho Zahajela. Jen se věci vymkly z kloubů. To znamená, přichází tu zvenčí nějaká situace, která vás do toho uvrhne. Takže kombinace těchto dvou energií, to, co se rodí uvnitř vás a to, co se vymkne z kloubů, spustí, jako ten Koveziel tady jako takový nějaký mechanismus, spustí ten proces očistný. Trošku mi to připomíná, nevím, jestli jste viděli film Hodiny, jak tam Clarissa prostě připravuje ty
ani nevím, ty potvory z moře v tom dřezu, nebo jestli tam ťuká zrovna vajíčka, nevím, a prostě dojde u ní k velkému citovému výlevu. Část předtuchy, část nějakého vnitřního pocitu, částí to jde z té vnější situace, ví se tam rozprskne kohoutek, takže se postříká tou vodou. Takže to je přesně to, kdy se něco rodí zevnitř, něco se spustí zvenku, zapadne to do sebe a rozkryje se to v celé své kráse, která je velmi křehká a bolestivá. Možná spíš než bolestivá, bych měl říct rozcitlivělá. Že když se dotknete něčeho rozcitlivělého, tak to vyvolá náležitou odezvu. Takže to nemusí být tak bolestivé ve smyslu toho doteku, jako spíš toho, jak to vnímáme, toho věmu. No, ale Ganiel je avalonské léčení, takže vlastně anděle hvězdného Avalonu spolu s tou každodenní situací ve vztahu vás zvou do velmi silného, očistného procesu. Tak vám budu přát, abyste to zvládli. Držím palce. No a čerpejte inspiraci tady na YouTube kanále. Asi to budete potřebovat. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.